Dobré ránko, přátelé. Otevři ty dveře. Dělej. Čus. Bar. Počkej, já vezmu chlast a jdeme otevřít dveře. On nejde vzít, lol. Tady se dá taky otevřít dveře, počkej. Šipra hodí oknem. Jo, počkej, pojď sem, pojď zpátky. Jo, pojď otevřít tu místnost. Když začnu zpívat třeba písničku Dio, tak se mi ozve. Slyším hlasy ve svý hlavě, který šeptají mi zlo. Slyším mluvit lidi, který... Máš půlkruh, který... Jo, aha. Dobře, tak řekni, začni. Já jsem asi furt ztracená. Hele, pojď, tady jo, pojď. Půl kruh. Říkala jsem, že stačí zpívat jeho písničku. Aha. Jo, hele, jsem postrala asi. Tak počkej. Ten půl kruh kouká dolů, jo? Nice. Hej, ale kdo zabil Roba, jako? Který kouká nahoru, je v něm tečka, nad ním je tečka. Počkej, Rob je mrtvej. Fakt, se tady válí, kámo. Jímeši, tady je mrtvej. Počkej, kde je? Tady. A jo? On řval ten D, že jo, s ním. Ale já nevím, jestli ho D jako to, jako pacnul. D, slyším hlasy ve svý hlavě. Ty jsi zabil Roba? Ano, on byl vrah, zabil Nuerzy. Počkej, jako fakt? Počkej, Never Die je vlastně Rob, on byl fakt impostor, on je červeným vlastně, to jsem nikdo nemohl říct. To mi nevychází. Takže je to Kaya! Buď je to jeden z těch dvou a prostě musí zabít svého parťáka, protože byl moc sus. A nebo je to Kaya, co se mnou dělá alibi. Jakoby Kaya to není, Kaya teďka donesla kyslík, takže to je buď Miller, takže to musí být... Nikolaj, to je Miley. Jak já? Ne! Ne! Myslíme tebe klid? Ježíš, sorry, kámo, Au, sorry, promiň. Já jsem blbě zamířil. Miley, pojď sem, potřebujeme si s tebou promluvit. Ne, Kajo, ty jsi viděl, že jsem tě nezabíjela, je to jeden z těch dvou, je to jeden z těch dvou, Kajo, prosím. Ty vole, oni, yes. Je to Kaya? Hej, nestrkej mi do ní, ne, ty vole. Ne, Kajo, je to jeden z těch dvou a ty to víš. Kurva. Tyhle jsme to? Dobrý, no. No, asi to nebyla ona. No, tak to jsou Kaya, skety! Čau. Jak je můžu zabít? Oni tě zabili. S námi? Jo, všimla jsem si, no. To byla imposter, Miley? Ne, já jsem innocent. Mami, že je to D? Ne, to mi dva zrobat. Je tady určitý postup. Počkej, jako fakt, já to si píšu. Na začátku omylem zabil druhý impostor a pak mě zabil D-Pain. Takže já se, my se teď prostě vraždíme jen tak. Oni úplně klulés. Jebeči. Kamo, kdo to je? No tak dobrý, tak to jdu vyhrát. Oni se... Jež to jsou tupci, ty vole, kámo. Vy dementi, oni umřeli impostři, aby se začali zabíjet navzájem. Ne, zlé. Kámo, to je to? Ono to byl Mikol a Rob. To bylo mě, já jsem na začátku zabil druhýho impostra, ty vole. Umělec. No man. A to je kdo ten králík? To máš v tom DLC packu? To ti, já chci být taky králík. Co, mluv? Halo? Halo? Je mi ti. Řekni něco ještě. Co? Čau, jak to jde? Au, kurva. Jaký tady holky čtyři. Prosíš, jak? Pepa na steroidech, jebe ti. Pepo, prosím, já do... Halo? Čus. Kde jsi? Čus, kámo. Jsme já a Pepa, to je v píči. Čus. Jak to mám vzít? Jako toto? Kámo, jsi úplně retardovaný, přísahám bohu. Ty vole, tam je to ostré. Halo? Jo. Jo, víš, to jste, jo. Oh, ty, prděle, co to? Ty skurvený králíku. A co? Nepadat králíčky. Počkej, já chci taky. Já jsem se doteď nenaučila. Dobré nohy. Ty vole, let's go. Ale co tady tohle? A co? Tak toto? Let's go. A co, halo? Robert? Já jsem našel zase ten wrench, tak bych ho chtěl použít. Myslím, jak jsem někdo nevšiml, že Kaya je dead třeba. Nikdo si to prostě nevšiml, že neexistuje. Nám jeden chybí, no. Takže... Kde je Karel? Karla otrávil jeden. Co to je? Halo? Gaslík. Kde to? Dobrý, my jdem doprava. Ty vole, ne, že mě škyt. Nebo... Já tě obejmu jenom. Nepotřebuje na to něco, nebo něco? Nevím, jak opravu. Ne! Ty vole! Ticho, ticho. Buďte hodní. A já si jenom srandu. Čau si prdel! Tam, skrci a podle toho, já to musím držet.
Tohle to. Go, go, go. Fixujte to. Jo, aha, jo, jdu. Seš u toho, hodí. Já to hodím. Co? Já jsem, no, já jsem upravili, nevěděl. Vy jste se úplně vysrali. Yes. Protože mě zajebali. Já jsem ještě omylem pustila, bo se brzo do prdela. Já jsem nechápal, ne, proč žije, ještě jsem vzal tu syrinč, chápeš? Já taky ne, jsem už jsem mrtvá. Ty vole, jsme tu mají mě vyvoutovat, já jsem to tušil. 6000 deception, ty koko. Kurvate, ale jak je těžký být jako on, not gonna lie, it's a bit hard, you know, but not at the same time. Počkej, jak můžu vypít ten alkohol sám v ruce? Nic není. Ono ti to trefilo, když jsem to házal na bok? Haló? Aha. A ty jsi to nevěděl, já jsem to tam házal. Sorry. Ty vole. Sorry. Terčí, jas. Já mám terčí, ale je otevřený jakoby dolů. Au! Co se tady děje? Tak tohle je hodně sus. To byla si Dio, že? No jo, dobrý. Vedle. Au! Konečně. Co se dělá? Co? Počkej, já tě musím prostě lenovat, promiň. Jsou to oni dvě, pomoct! Co? Jak jsi ho odpadl? Jsou to oni dvě, pomoct! Mají tým mě chtěla odprasknout! Ona mě chce zabije, oni mě zabijej obě! Dostaní! Dostaní těle! Jaj! Co? Tak ty třeba čítuješ! Tak ty třeba totálně čítuješ! Tak ty třeba totálně čítuješ! Robe, zdrhej! Co se to kurva děje? Proč to fakt ty končíš? Proč jste mi nevěřili, jsem říkal, že tam brala tu injekci? Každý to měl píči zas. Jsem brala pivo, já jsem to neslyšel, já jsem to přesvědčil, že to je Karel. Ty všechno vždycky přežiješ, what the fuck. Já jsem nejdřív chtěla to vyklikat a pak mi došlo, počkej, teď já jsem vlastně impostor, že jo, takže jsem se na to vykašlala a pak jenom mi bylo hrozně líto toho, že jsi tam vlezl, že jo. A to je hrozně roztomilá historka.